předseda poslaneckého klubu této strany. Dobrý den přeji. Dobrý den. Tak podle těch neoficiálních čísel je to 195 pro Jana Hamáčka, to znamená, že hlasovala pro tohoto kandidáta i opozice. Byla to příprava taktiky něco za něco, protože teď bude klíčové, jak se bude hlasovat o místopředsedech? Já si myslím, že za tím vynikajícím výsledkem 195 hlasů ze 199 hlasujících poslanců je zejména vhodná nominace, že jsme zvolili dobře Jana Hamáčka, že Jan Hamáček je všeobecně akceptovaný a respektovaný člen poslanecké sněmovny, ostatně v minulém volebním období působil jako místopředseda. A ten výsledek volby je příslíbem toho, že sněmovna bude velmi dobře fungovat pod jeho vedením a nelze jinak, než mu blahopřát k takovému výsledku. Tak ale výhrady byly třeba z úst šéfa hnutí Úsvit Tomia Okamury pro Českou televizi. Řekl zaprvé, že hnutí by preferovalo kandidáta z řad ANO, ale nakonec se rozhodlo nedělat obstrukce, i když pokud je o Jana Hamáčka, tak tam zmiňovali výhradu, že on taky šéf Senátu a další ústavní funkce a vůbec funkce, které teď obsahuje ČSSD, jsou lidé jen z jedné frakce. Obává se jakési nestability, vy ne? Tak tyto funkce se obsazují podle výsledku voleb a samozřejmě pokud v Senátu má sociální demokracie většinu senátorů a vyhrála volby. Ne, tak to nebylo myšleno. Bylo to myšleno, že když už lidi ze sociální demokracie, tak jsou to zástupci tábora Bohuslava Sobotky a ne toho druhého, ne Haškovců, když to tedy řeknu natvrdo. A já si myslím, že tohle už máme za sebou, že to je období, které bylo ukončeno, volby, které probíhají v poslaneckém klubu i na jiných místech sociální demokracii v posledních dnech a týdnech jednoznačně dokládají, že sociální demokracie nemá žádné frakce a tábory sociální demokracie vystupuje naprosto jednotně. Když se znovu vrátím k té první otázce, tak my jsme o tom tady s komentátorem z Českého rozhlasu debatovali, protože klíčové teď bude to hlasování o místopředsedech. Tam je víc lidí na křesla, která nemůžou všichni dostat a navíc jsou tam výhrady samozřejmě třeba k Miroslavu Kalouskovi z mnoha poslaneckých křesel. Obchoduje se už teď, jedná se, jak vy to v tuto chvíli cítíte, co se děje ve sněmovně za vašimi zády? Já si myslím, že k nějakému obchodování nemůže docházet. Strany připravované vládní koalice deklarovaly, že budou vzájemně podporovat kandidáty dalších dvou stran, takže já se domnívám, že bezproblémová bude volba kandidátky na místopředsedkyni za hnutí ANO a místopředsedy za KDU-ČSL. Pokud budou zvoleni zástupci nebo nominanti KSČM a TOP 09, tak to zřejmě nebude s nějakým jednoznačným výsledkem. Nicméně řada lidí vnímá výsledek voleb a že pokud tedy se sněmovna dohodne na tom, že bude mít 4 místopředsedy, tak by měli k těm třem připravené vládní koalice být doplněni právě zástupci KSČM a TOP 09. Ještě poslední věc, která mě zajímá. Vy v tuto chvíli, jak vnímáte, že šéf KDU-ČSL je nejen tedy předsedou poslaneckého klubu Lidovců, ale že taky chce post místopředsedy? Má vůbec cenu ho volit na tuto funkci? Samozřejmě, že to má cenu, je to nominant KDU-ČSL a pokud narážíte na souběh těch funkcí, tak předpokládám, že samozřejmě v okamžiku, kdyby byl zvolen místopředsedou sněmovny, tak předseda klubu bude převolen. Já narážím spíš na vládu. Je na samozřejmě rozhodnutí Pavla Bělobrádka, jestli preferuje svoji účast ve vládě nebo post místopředsedy sněmovny. On se rozhodl kandidovat na místopředsedy sněmovny a byť my tedy bychom byli rádi, kdyby předseda koaliční strany byl členem vlády, protože v minulosti se ukázalo, že je to z mnoha důvodů praktické. Pokud on se rozhodne jinak, tak samozřejmě nezbývá, než to respektovat. Tak já vám děkuji. Roman Sklenák je šéf sociálně demokratických poslanců. Naschledanou. Děkuji také. Naschledanou.